Vítejte u dnešního videa. Tento nápis zná asi každý, kdo má doma televizi, nebo je alespoň trochu přítomen. Hollywood je místem filmů, slávy, peněz a všemožných lidských příběhů. Ale stejně tak, jak je populární, má i svá děsivá tajemství. Na 5 z nich se za okamžik společně podíváme a možná vám po dnešním videu nebude zrovna do smíchu. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo – mafie. Hollywood ve spojení s mafií. To je jedno z tajemství, které by Hollywood rozhodně chtěl navždy vymazat a zapomenout. Slavný herec Bruce Lee, který představil bojová umění široké veřejnosti ve svých filmech, zemřel ve 32 letech. Podle oficiálních údajů na alergickou reakci, kterou způsobil prášek na bolest hlavy. Mnozí se ale domnívají, že byl zavražděn čínskou mafií, které odmítl platit ochranářský poplatek, tedy jakési výpalné pro hvězdy, které bylo v té době běžné. Spojení Hollywoodu a mafie je zde už od nepaměti. Formou investic do filmu mohly mafie prát své špinavé peníze, a to ve větším měřítku než v jakémkoliv jiném odvětví. Říká se, že dokonce celý Hollywood a filmová studia řídil jistý Mickey Cohen, jeden z nejmocnějších a také nejbrutálnějších bosů na západním pobřeží Spojených států. Kromě filmu kontroloval kšefty s drogami, prostituci, odbory i policii a dokonce o jeho životě bylo natočeno několik filmů. Pokud by vás tedy hlouběji zajímalo propojení mafie s Hollywoodem, v popisku máte odkazy na další materiály. Čtvrté místo – vztahy. Občas koukáte na film a říkáte si, jak by bylo skvělé, kdyby spolu herecký pár tvořil pár i ve skutečnosti. Hollywood si takového přání veřejnosti samozřejmě všímá a herci jsou v některých případech dokonce nuceni spolu být i v reálném životě. I když to tak úplně necítí. Ptáte se, proč? Kvůli popularitě. O takovém páru se více píše, mluví a lidé tím žijou. Herci si tím navzájem udělají skvělé promo a propagují tím i samotný film. Nechávají se záměrně fotit, jak se drží za ruce a redakce časopisů vymýšlejí různé milostné příběhy. Například když přišla do kin filmová série Stmívání, Kristen Stewart, představitelka Belly Swanové, uvedla. Lidé chtěli, abychom já a Robert Pattinson pokračovali ve svém filmovém vztahu i ve skutečném světě. Tak jsme z toho vytvořili jednu obrovskou kampaň. Nebyla to skutečná láska, ale zájem médií a veřejnosti se prostě nedal nevyužít. Po prasknutí této bubliny se dokonce ukázalo, že Kristen Stewart má raději ženy než muže. Podobně pak fungovaly vztahy Jennifer Aniston a Vince Vaughna, Katie Holmesové a Toma Cruise, nebo Vanessa Hudgens a Zaca Efrona. Všechno to byly vztahy na oko, podporující slávu samotných herců či filmů. Třetí místo – plastiky a úpravy. Téměř každý v Hollywoodu podstoupil nějakou plastickou operaci nebo úpravu pomocí počítačových technologií. Nebo jste snad věřili, že všechny ty krásné herečky a dokonalí muži mají prostě dobré geny? No, spíše mají hodně peněz a dobré plastické chirurgy. V ostatních případech se pak využívají pokročilé počítačové efekty a simulace. Říká se tomu oficiálně beauty work a jeden z hlavních tvůrců této technologie, která dokáže jak v reálném čase, tak v postprodukci vylepšovat vzhled herců, je Klaus Hansen, který kdysi řekl: v Hollywoodu nikdo nevypadá tak, jak ho vidíte v televizi či ve filmech. Všichni jsou upravení. Někteří herci, podle Klause dokonce i ty největší hvězdy, mají práva na takovéto úpravy přímo ve smlouvách a pak sedí v kancelářích digitálních mágů, kteří jim vylepšují pleť, zvýrazňují jejich rysy nebo je dělají hubenější,
a herci si kontrolují každičkou sekundu filmu, aby všechno perfektně zapadalo a nikdo nic nepoznal. Druhé místo – ocenění. Ocenění Zlatý glóbus je filmová a televizní cena udělovaná každý rok v lednu Asociací zahraničních novinářů v Hollywoodu. Tato cena je považována za nejdůležitější vodítko před blížícím se rozdělováním filmových Oscarů. Ovšem, je zde jeden háček. Když váš film stojí za prd a vy to víte, Zlatý glóbus si jednoduše můžete zaplatit. A děje se to poměrně často. Teď už tedy chápete, jaké jsou okolnosti. O tom, kdo dostane Zlatý glóbus, rozhodují členové tzv. Asociace zahraničních novinářů a producenti filmů si toho jsou dobře vědomi. Berou členy asociace například do Vegas, kde jim platí veškeré výdaje za to, že pak dostane hlas jejich film nebo herec. Někteří si pak rovnou řeknou o částku, za kterou odhlasují cokoliv dle vašeho výběru. Pojem prestižní ocenění tak tedy nemusí být tak úplně za špičkové herecké výkony a kvalitu filmu. První místo – jedna velká lež. Jak jste si mohli povšimnout už v předchozích bodech, zdá se, že Hollywood je jedna velká lež. Fingují se tam vztahy, retušuje se více než natáčí a pod tím celým ukrývá mafie svoji nelegální činnost. Ještě stále chcete být slavným hercem nebo herečkou? V Hollywoodu díky obrovské konkurenci musí herci občas překračovat své hranice, ať už se jim to líbí nebo ne. Například známý herec Jack Nicholson žil většinu svého života ve lži. Jeho biologická matka se za žádnou cenu nechtěla vzdát své kariéry tanečnice a tak ho od malička vychovávala jeho babička, o které mu tvrdili, že je jeho pravá matka. Pravdu se dozvěděl až po jejich smrti. Když v Hollywoodu něco doopravdy hoří, na pomoc přijde takzvaný opravář, který dokáže negativní články v tisku otočit v naprosto pozitivní. Tento opravář pracuje i pro ty největší hvězdy a s jeho pomocí se dá podchytit drtivá většina skandálů ještě dříve, než vyjdou na povrch. Samozřejmě se přitom používají ne úplně čisté praktiky. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.